Čau, já jsem Limtek a já vás vítám u dalšího videa po dlouhé době ze hry Car Mechanic Simulator 2018 a dneska tu opět budeme opravovat nějaké ty auta. Ještě než se do toho vrhneme, tak bych se moc chtěl omluvit, že minulý týden nevyšlo video. Vím, stává se to mnohokrát, ale prostě to jsou nějaké mé osobní důvody, které tady nechci ani ve videu chýkat, kvůli čemu jsem prostě nevydal video, ale prostě omlouvám se za to moc a snad už se to nestane. No a my se do toho můžeme rovnou pustit, takže dáme si pokračovat a jsem rád, že i profily v téhle chemi zůstaly, nesmazaly se a prostě je to super. A zůstala mi vlastně i ta pozice v těch různých profilech, které jsem tam měl vytvořené už od začátku, dobře, takže my se do toho můžeme pustit. Takže co tady máme za auto? Já ani nevím, co jsme ty kráso v minulém díle dělali. Jo, počkej, tady máme nějaký auto na opravu. Jo, že chci vyměnit všechny filtry, OK. No, tak to nebude nic těžkého vyměnit. Jenom tady musím najít, kde to sakra je. Jo, tady je palivový filtr. Dáme se do poznámek o dílech. No, jinak, co bych chtěl ještě v tomhle videu říct, tak je to, proč to nejde sundat. Jo, demontáž dílu. Jo, levým tlačítkem, já už jsem to taky zapomněl po dlouhé době, co jsem to nenatáčel a nehrál, tak jsem zapomněl i jak se sundával díl, nebo jak se sundává díl, teď už jsem si vzpomněl, že levým tlačítkem se musí podržet myš. Dobře, takže palivový filtr, olejový filtr, ten bude ze spoda, a vzduchový filtr. Dobře, ale každopádně, co jsem chtěl říct, tak je to, že sice bych chtěl natočit i na Car Mechanic Simulator 2021 Let's Play, jenže v tom je takovej háček. Co jsem tak koukal na hardwareové požadavky, tak jako to můj notebook bohužel tu hru neutáhne, jakože na střední detaily se to sem tam bude sekat. A jakože netroufnul bych si to poté, co jsem koukal na hardwareové požadavky, tak bych si to ani netroufnul spustit. No, takže asi tak, takže jakože jestli z toho udělat let's play, tak je to jakože složité rozmýšlení, možná jenom demo verzi, ale jakože nevím, jestli by to k něčemu bylo, možná si jenom ukázat, jak to tam vypadá. Jakože je to fakt pěkný pokrok a pokročila ta hra fakt o dost, i ta dílna vypadá tam v té Car Mechanic Simulator 2021 o dost líp. No, pokud jste z toho viděli nějaké videa, tak určitě víte, že to je fakt vymakaná ta hra. Jenže, jak říkám, ty hardwareové požadavky, pokud vás zajímají, tak tady někde teďka by vám mělo vyjet seznam požadavků, které musíte mít nebo musí splňovat váš herní notebook nebo počítač nebo na čem to budete hrát, nevím. No a podle toho, no, se pak uvidí, jestli to i váš počítač nebo notebook utáhne. Ale můj bohužel ne, jakože grafická karta tam už
to vyžaduje 1070. Já mám pouze takovou tu 1050. No a další háček je v tom, že pokud máte 16GB RAMku v notebooku, jo, já se jenom podívám tady, jo, on chtěl ještě vypustit olej, tak mu ho vypustíme, ale každopádně, co jsem chtěl říct, tak je to, že jo, že pokud máte 16GB RAMku, tak prostě všechna ta operační paměť půjde do té hry a tím pádem už nezbyde zbyla RAMka na ty ostatní programy. Prostě. Takže asi takhle si to představit, protože jak zapnete tu hru, tak už vlastně nebudete moc zapnout kterýkoliv jiný program a prostě bude to tak náročný na ten počítač, že prostě to se to možná bude jim sekat, pokud nesplňuje váš notebook nebo počítač hardwareové požadavky, třeba už i grafickou kartu, nebo máte něco úplně stejného a nemáte tam nějakou rezervu, tak se to možná, sem tam nějaký seknutí přijde, no. Ale je to fakt vysoký oproti téhle, kde to je ještě v pořádku, kde je palivový filtr, já tady musím dát, tady jsem musel dát montáž dílu. Takže asi tak, no. Jo, vzduchový filtr jsem mu ještě neobjednal. Prusa. No jo, no, i tohle se může stát. Vzduchový filtr. Tak, objednáme, namontujeme a ať už je to hotový. Jo, ne, to jsem nechtěl. Montáž dílu. Asi budu muset chypnout na jinou stanici. Další skladba. Jsem tam dal další skladbu hold. Protože tohle bylo až moc hlasitý a ono do těch sluchátek je to jakože ještě hlasitější, než když to máte jenom na repráky puštěnou tu hru, tedy že zvuk hraje z repráku. Jo, ještě ty svorky, no ty jo, to je práce toto. No, dáme sem svorky a pak ještě mu tam nalejeme olej, nevím, jestli tam má 5W30 nebo 10W40. Jo. Pokud byste se ptali, kde jsem tohle to vzal, tak je to prostě moje zkušenost se opravováním aut, že mají 0W20, 5W30, 5W40, 10W40 a spoustu z nich. A pak ještě olej do převodovky, kde je 75W90. No, je to sice trochu matoucí, ono si možná řeknete, že kam se leje jaký olej, nebo podle čeho, nebo co ty čísla znamenají, tak to sám nevím. Rád bych to věděl, ale bohužel nevím, co znamená třeba 5 a to 5W30 a tady to. Já jsem to sice někde slyšel, ale pak už jsem to od té doby zapomněl. Ale zajímalo by mě to a tady to je nějaký. Co to je nějaký, to z toho ani nepřečtu, ty krasu. Nějaký Supol Premium Motor Olej, Oil. Motorový olej, ale nevím co. Já se tady budu muset prozhlednout, zda tady nevidím nějaký kanistr s olejem, že bych tady zjistil aspoň, co tu mám za druhý oleje, jestli tu mám i převodový olej. Ale tady něco mám, hele, 5W30, tak tady vidíte třeba ten kanistr, tady jak je kurzor myši, tak je
Je 2:30, tady je nějaká přelitá plechovka, krabice, karšajn, nevím. A zase štych litrový motorový olej. Nějaký zase oleje. A žádný olej do převodovky. Ani čističe brstu nemám na tý vodu. No ono takhle až dál ta hra nepokročila, no. To je pravda. Tady jsou nějaký letáčky. Ručník, no super. Zouvačka pneumatik. Tady nějaký ceník, koukám. Koš. Gumy, kdybych je potřeboval, tady koukám, mám nějaký bordel. No, celkově by to tu chtělo uklidit. Bohužel to v terche nelze, takže mi to tu zůstane. A tady ten kabel, jo, to je na ty zvedáky. Aha. A to je někam sem do elektřiny. Dobře, tak jdeme zase zpátky makat. Nalili jsme sem olej, tak co dál chce? Asi už nic, pravda, dokončíme zakázku. A teď by to chtělo vyházet, takže zapalovací cívka, ne. Jakože vyhodíme zapalovací cívku. A rozbalíme si pouzdro. Tak, co nás čeká v této bedně? No, jakože kvalita dobrý. No, všechno se může hodit. Jedno, proto si to nechávám a doporučuju to vyhazovat vždycky, když něco budete mít v inventáři jakoby ze té bedny, tak doporučuju to nevyhazovat. Ušetříte a je to kvalitní a můžete to třeba použít ať už do zákazníkového auta nebo do svého auta. Pro mechanik, no jakože zajímavý. Customize it, no. Jasný, nějaký banner. Super, super, takže telefon a co tu máme? Generálka podvozku, no ty krosu. Se snad zbláznil ten člověk. Já, že mu budu dělat podvozek. Obtížné ovládání vozu. Opravit všechna poškození podvozku. No ten člověk jakože chytám se nějak zbláznil. Jo a tady nějaký král silnic a že mu pořád něco bouchá, tak si vezmeme asi tohohle krále silnic. No když je to král silnic, tak jsem myslel, že se k tomu autu bude podle toho chovat, ale jak to tak vypadá, tak je to právě naopak. Asi se tak nazval, protože chtěl se asi vytahovat, jak je nejlepším králem silnic a pak si to takhle oničí, poškodí natolik, že z něho pak král silnic není a je to právě naopak. No, hruza. No. Jakože auto poškozený. No ty kráso, díl neodhalen. No, tak to mě podrž, ty kráso. Jakože, kde jsou ty díly? Tak tohle nechceš. To nechceš. To je prostě fuška, ale takže napínám křemenu, jo, tohle si mimochodem vyhodím, jo, napínám křemenu, přidat na seznam, rozebrám, ještě mu tu budeme měnit toto, no to jo, no ale aspoň si vyděláme, to je aspoň výhoda, že si vyděláme a třeba si jednou koupíme svoje auto vlastní a bude vypadat ještě líp než tohleto auto. Tak a co chce dál vyměnit? Já to fakt ale nic nevidím.
Hele, používáme prostě radu nástroje průzkumu. Jo, my to ještě nemůžeme použít. No to je blbý. No ono se nejlíp jakože vyměňuje díl podle toho, že vidíte někde poškozený díl, tak ho prostě sundáte. Ale já tady nic nevidím. Jo, počkej, brzdy budou v háji. No tak sundáme kolo. No i to kolo by chtělo vyměnit. Snad nechtěl kolo. Jo, je totiž mistr volantů tady ve hrách. Jo, proto se tak jmenuje, protože on je sice král silnic 1234, ale jakože jemu chytají aspoň na internetu, že ve hrách je mistr volantů, ale jelikož si koupil skutečnou karu a pak, že s ní dokáže něco na opravdové silnici a máme mu něco udělat s tím hrávky, hrozně mě zpomalují a taky myslím, že je něco s motorem, protože v něm pořád něco divně bouchá. No, jakože ve hrách je králem silnic, ale ve skutečnosti jakože nic moc, no. Jo, počkej, my mu budeme měnit disky, no to bude ještě sranda, no. Takže všechny štychy kola dolů. No, jakože tady to ještě není nic jakože těžkýho. Horší by bylo dělat jakože celý podvozek, jak to tam nějaký zákazník nabízal nebo chtěl opravit. Jo, ještě tohleto kolo. No, tak to by bylo jakože hodně těžší. Ale jakože nejhorší by bylo, kdybyste to museli celý podvozek měnit ve skutečnosti, protože ve skutečnosti to vypadá úplně jinak. Takže počkej, takže my mu musíme koupit kola. Ne, disky. A ty disky v inventáři jsou kde? Jo, počkej, to jsou tyhle ty. Jo, disk klasický 06, 205, ne, to je pak rozměr pneumatiky. Takže disk klasický 06. Obchod, kde je obchod s diskama? Ne, to je s pneumatikama, jo, rávky. Disk klasický 06. Štychikrát. Já si musím znovu kouknout do inventáře. Jo. Počkej, 17. To bude asi ono. ET 0. Takže disk klasický. Štychikrát. No, 7x ne. To by bylo moc. Velikost 17. Snad to bude ono. No, ET 0, tak můžeme objednat a teďka jdeme přezouvat. Ježiši, co to je za muziku? Nebude jednodušší to změnit stanici na, ale tady jsou nějaký DJský sety, to vypadá. Tak si dáme tu radio, tedy tu stanici. Škoda, že tam nejsou nějaký český stanice. Třeba Radio Kiss, což je moje nejoblíbenější stanice. Živě jsem poslouchal Hit Radio. No a teďka poslouchám Radio Kiss. Jo, rozebrat díly. Tak, rozebereme to. Jo, a pak to ještě chybí foukačka, protože ono, jak tady máte zouvačku pneumatik, tak si musíte vzít ještě prostě něco, čím to pneumatiku zujete. A tak.
No. A tady to sami tady jsou nějaký závaží sice, ale dělá to jakoby všechno za vás, což je o tom ta simulace, že to je všechno jednodušší a vy prostě jenom klikáte a tak. No, ještě by hodilo sem třeba přidat možnost, že ty kola budete dofukovat nebo foukat. To by se mi hrozně líbilo, protože o to by to bylo fakt reální. Prostě byste jenom klikali podle toho, kolik chcete dofoukat ty kola. To je škoda, že to tu prostě není. Hele, já asi to rádio vypnu. Ono v nastavení nebyla nikde možnost to rádio stlumit, ale budu muset asi... No, na jinou skladbu. Ono další role hraje v tom, že jak moc mám zvýšenou hlasitost. No, pak to budu muset nějak stlumit v tom programu na editování. Protože je to až moc. A takhle byste mě bez upravení zvuku vůbec, ale vůbec neslyšeli. Sebrat, tak teďka ten disk s tou pneumatikou nasadíme, namontujeme to tam a pak se uvidí, co dál, jakože chce toho po nás dost, ten člověk. Jo, tady už vlastně můžu vyvažovat, ať je to rychlejší. Tak. A tady to už je poslední. A teď už se bude jenom vyvažovat. Tak. Sebereme. Tak další, kterou budem vyvažovat. Nebo vlastně ten stroj mi ne, protože my to tam jenom naklikáme. Tak. Ceník, kolik? No, stejně na tom nic nevidím, ani z toho nic nepřečtu. No, pan Stefan. Za prvý je to v angličtině a za druhý z toho vůbec nic nepřečtu. No, ale jenom tak připravdu, je to pěkný to tu mít. Lepší něco než nic. Tady jsou nějaký štafle, koukám. No, dílna je čistá. Akorát ta podlaha bych chtěla upravit. Škoda, že ji tu nemůžu něčím vyčistit. Protože bych to asi rád udělal, aby to tu bylo krásně čistý. Tady můžeme koukat dokonce ven. Bílá obloha. No. Tak co už to bude? To vyvaže nějak dlouho. No, zákaz kouření. Tady je, koukám. Super, další pneumatika. Tady další kolo vyvážený a to je všechno. Takže mu to tam jdeme to nandat. Hele, já asi tu muziku vypnu. Protože je to fakt otravný a vy byste mě asi jinak neslyšeli. Tak a jdeme mu to sem hezky namontovat. No, teď to vypadají líp ty desky, než jak vypadaly předtím. To byly hrozně špinavý a jakože kdo by s těma hnusnými špinavými disky jezdil. Já teda fakt ne. Nevím jak vy, ale já prostě bych si nedovolil za žádnou cenu jezdit s takovými hnusnými disky. Buď bych je vyčistil, jakože vyčistit je levnější možnost, než si koupit celý, protože dle mě tak nový disky mohou stát v několika řádu tisících, třeba takový 5-6 tisíc, ale nejsem si jistý. Můžeme se ještě tady
kouknout, kolik stojí nový desky. Takový 3439. Vy jste to tam sice neviděli, jak jsem byl na tom Google, to googloval, ale 3439. A to jsem prostě vzal nějakou náhodnou částku z nějakého obchodu. Jo, klínových je méně ještě. No ty, to je fuška. Klínových je méně. A to je, to musím sundat ještě tohleto. Pokud se nepletu, ale asi ne. Jo, chemenice, klikové chýdele. Jo, už to můžu sundat. Ale tam už jsou pak potom to rozvody. No, tohle je rozvodový chemen. Jo, počkej, já už jsem to sundal, ten klínový chemen. Takže já to tam můžu vlastně poskládat zpátky a akorát mu vyměnit nový chemen. Dáme mu tam nový čerpadlo. No, necháme si to tam pro to, kdyby to chtělo vyměnit. Nebudeme to zbytečně měnit nový, nebo tam dávat nový, když to po nás pan, nebo ten člověk, který to auto vlastní, nevyžadoval. Nosní váleček a potřebujeme koupit. Takže hlavní obchod, nosní váleček a jeden, tak a jdeme mu ho tam jako novej namontovat, tak pecka, tak co dál, co to je, klínový chemen B, jo, ten klínový chemen a on chtěl i klínový chemen A, pokud se nepletu, ano, je tomu tak. Ještě klínový chemen A. Takže klínový. A teďka chemen A. A chemen B. Páda. Je to tam. A teďka mu ho tam zpátky jdeme namontovat. A tuž to auto je hotový a máme vydělaný peníze. Tak. Jo, ještě napínak. Chemenu nový. No. Co se dá dělat, no. Chce toho moc vyměnit, ale zase nám dá hodně peněz a postoupíme do další úrovně a teď nevím, v jaký úrovni si můžeme měnit. Nebo ještě jich je divný, jo, to je až ve čtvrté úrovně. Jo, my si můžeme odamknout vlastně jedno vylepšení, no. Tak to zatím nevím jaký. Teď se budeme věnovat hezky zákazníkovi, aby už to auto měl konečně hotový. Tak, napínak. Chemenu. Tak a co dál? Prosím, ať to je všechno. Ne. Proč to není všechno? Jakože tohle je hodně složitý. No. Tak klidně můžete přemýšlet taky, čím to tak může být. Ale já si myslím, že už víc po nás ani chtít nemůže ten člověk, vždyť už jsme mu udělali toho dost. No, zadní náprava je v pořádku, tak co chce? No, že mu tam prej něco bouchá a to byly asi ty disky, nebo já nevím co. Nebo to v motoru, to po nás taky chtěl a vyměnili jsme mu to. Hrozně zpomalují. No, rávky jsme mu vyměnili. Motor taky. Ale možná úplně ne všechno. Já zkusím ještě kouknout znova do toho motoru, ale
přijde mi divný, že to ještě pořád není všechno. Ještě poslední díl nám zbývá. Výfukové potrubí, jo, tak tady to nebude to, co chce vyměnit. Jakože ani tohle to ne. I když bych byl radši, protože to mám hnedka po ruce a nemusím tady hledat nějakou tu dobu další díl. Premium baterie z 45 Ah, zajímavý. 12V baterie. Ano, tak bych byl rád, kdyby tady i přidali možnost nabíjet autobaterie, že by to bylo více, jakože by se to blížilo více k té realističnosti. Jakože bylo by to zajímavý, no. Ale teďka zpět k zákazníkovi, který po nás chce fakt něco, na co já celou dobu nedokážu přijít. Tak zkusíme sundat zapalovací cívky. Jo. Ještě než se mu budeme věnovat, tak já si tu udělám nějaký ten screenshot. Tak, screenshot udělaný. A můžeme jít zpátky rozebírat. No. Asi se tohle video bude jmenovat. Já nevím, jak bych tohle video ani... Jakože jak bych tohle video nazval. No, nesplnitelný úkol nebo prostě těžká oprava nebo složitá oprava. Nebo nenaleznutý díl nebo těžko. Nebo takhle hledáme díl. Nenalezený díl. Asi takhle bych to video nějak nazval, ale jakože to se asi ještě promyslím. Prostě nějaký dobrý název. Protože jakože videa se nejlíp nazývají tím podle toho, co se v tom daném videu děje. Tedy když se ve videu například děje to, že nevím, vytekli jste olej, nebo vytekl vám olej na podlahu, tak ho třeba nazvete vytekl nám olej na podlahu, nebo zaplatili jsme za opravu oleje, za utření oleje na zemi, nebo takhle, nějak, zkrátka. No, ale... Tak jdeme se zpátky věnovat tomuhle zákazníkovi, který po nás chce takovej díl, který sám nevím, kde je. Jakože budu se divit, až to najdu ten díl, ale jakože už teď nemůžu přijít na to, kde je. No, první možnost je, že buď to odložit, anebo tady prostě budeme hledat tenhle díl. No, jdeme si znova přečíst, co po nás chce. Zdravím, já jsem král silnice 1234. Tak mi aspoň říkají na internetu. Jsem totiž mistr volantů, tedy ve hrách. Teď jsem si ale koupil skutečnou káru. Všem ukážu, co s ní dokážu na opravdové silnici. Jo, a všem ukážu, co s ní dokážu na opravdové silnici. Udělejte prosím něco s tím rávky. To jsme udělali. Vyměnili jsme prostě desky. Hrozně mě zpomalují. No, ho zpomalují, teď ho zpomalovat nebudou. A taky... Myslím, že je něco s motorem, protože v něm pořád něco divně bouchá. Takže jakože máme možnost dokončit... Nemůžem dokončit zakázku. Škoda.
Jo, takže ne na podvozek, ale tady něco v motoru. Jakože vzduchovým filtrem to nebude. To vidím už odsud, že je v pořádku relativně, jakože jo. No, nedostatkem oleje to taky být nemůže. A nebo ještě zkusíme sundat výkohlavy válců, hold. No, co jiného mě napadá prostě. Tohle je jakože nejtěžší část opravy za celé natáčení této hry. A bude to ještě horší. Protože jak budeme postupovat na vyšší a vyšší level, tak už to budou složitější a složitější opravy. Takže se na to musím nějak připravit. Tedy jestli k tomu takový dojdu k tomu, že budu jednou na 20. levelu a budu to ještě do té doby natáčet tuhle hru. No a tady jsme taky nepřišli na to, čím to může být. No, tak už to začíná být zajímavý. A nebo to bude ještě pouzdravět trakou chladiče, nemůže to být třeba toto? Nebo ještě chladič? Jo, no ty krásu, to se dělá, srandu ze mě to auto, že celou dobu to bylo pouzdravě traku, no ty jo. To je prostě, to nepochopíš tohleto. No, tě prsty, to je. Ale jakože už jsem na to přišel. No, konečně toto trvalo takovou dobu na to přijít. Jakože fakt hodně dlouho. Tak, tady ještě našroubujem šrouby. Tak. A teďka zapalovací svíčky a zapalovací cívky mu tam našroubujem. No a pak tedy sundáme to pouzdravě tráku chladiče, no. No tak konečně jsem na to přišel, jsem za to velice rád. Natáčím 38 minut. Jo, je to osmička, 38 minut. No a jakože je vidět, že tohle mi zabralo asi nějakých 5 minut, než jsem na to přišel. Jo, takže chladič, mu to můžeme dát zpátky a pouzdravit jako chladiče. Koupit nový. Tady jsou, koukám, i nějaký nájezdy. A tady to jsou asi sudy s olejem, nevím. Počkej, tady jsou nějaký papírky, stejně to z nich nepřečtu. No to je jedno, pouzdravit jako chladiče. Je kde? Je tady, objednáme. Jdeme mu ho tam namontovat a budu mít od tohohle auta konečně pokoj. Tak. Pouzdravě tak u chladiče. Jo, ještě toto, no. To je o tom snad není možný. Já už se hledoval, že to bude konec a on chce ještě objednat tohleto, no. Tak dobrá, no, co se dá dělat. Mu tam dáme ještě ten větrák samotný. No a dámy a pánové, po nějakých 8 minutách hledání, nebo dokonce 9 minutách hledání, mám konečně opraveno. $670, jo, to je utracené peníze. Takže jsme se vydělali $1,286, vydržte, já zjistím, kolik je to v českých korunách. 1,286×22, no nějakých 28,292, což je docela jakože slušný výdělek. Dokončit zakázku a
Paráda. Dokončili jsme zakázku, já jsem za to mega rád. Jsme na čtvrtém levelu a... máme to. Jo, my se už můžeme odemknout dílno, paráda. Tak si rovnou odemkneme. Tak a co si dáme dál? O 50% rychlejší kontrola dílu, možná 5% sleva v obchodech, 10% rychlejší chůze. Ale tak já si dám asi tohle, to se mi bude hodit. Tak, dámy a pánové, máme větší dílnu, můžeme provádět diagnostiku. A tak. Zajímavý, že dolů se nepropadnu, ale tak OK. No můžeme otečka vlastně dělat od nového dílu, dělat diagnostiku. A tady by to chtělo koukami utřít. Dobře, takže asi tak, takže máme rozšířenou dílnu, super, takže pro dnešní video to bude všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak budu rád, když kliknete na tlačítko lajku, pak když kliknete na tlačítko odebírat i se zvonečkem, aby už vám žádná videa z kanálu Limtrek neunikly a o žádná už jste nepřišli a já se budu těšit u dalšího pokračování z této hry a ahoj.